Smoothly down the wing, it's Kuznetsov. Darting to the front, a beat, score! Jacob Vrána! Jsem to zrovna nevěděl, takže úplně, já koukám vlastně na všechno, já jsem kuřák, takže jsem si chtěl zakouřit na balkon. A když jsem se vrátil, tak už bylo po všem, takže. Já to říkal už před rokem, jak on dostane šanci, tak tý potvrdí a já si pořád myslím, že to bude jednou ozdoba NHL. Když Jakub Vrána přišel tady do Letňan, kdy bratři Kučerové otevřeli tady tu hezkou dvojhalu, tak přišel, začínal ve Slavii a začínal jako brankář v první třídě a přišel a v průběhu roku byl nejlepší střelec ve svém ročníku. Když jsem ho vodil za židli na Štvanici v 5 letech, tak jsem na tohle to nemyslel, to bylo jasný, že jo. Pak, když člověk vidí, že ho to začne bavit, že se do toho zažral a že nechce dělat nic jiného, tak se snažíte jenom ho podporovat a to je všechno. A ta zásluha je vlastně jenom jeho, protože on tu lásku k hokeji má v sobě a tam je to daný. On a ještě má tady takový skoro dvojče Vence Karabáček, tak to byli kluci, kteří ten hokej v první řadě milovali. S nimi jít na trénink, tak já jsem se na ten trénink těšil, oni taky. K tomu, co třeba to Kuba teďko prožívá, tak je potřeba mít taky velký štěstí a Kuba ho měl v tom právě, že potkal pana Zavadila. Dneska už není úplně častý, aby jeden trenér vedl jeden tým 8 let, to se nestává v mládeži moc často. A tady ta třída, co byl Kuba, tak měli to štěstí, že měli pana Zavadila, protože ten vztah hráč-trenér tam byl trošku jiný. To už bylo víc než hráč-trenér, to byl jejich druhý táta. My jsme pana Zavadila strašně respektovali, my jsme se nikdy nedovolili k němu nic vůbec říct křivý slovo, to nešlo. Pan Zavadil věděl, co dělá dobře a dělal to dobře, takže to bylo prostě super. No. To je strašně důležitý trojúhelník, hráč, rodič a trenér. A tady to fungovalo. Zbyňka znám už spoustu let jako trenéra mládeže a vždycky odváděl parádní práci. A to, jak se dokázal chovat ke hráčům a k rodičům, tak to vlastně bylo oceněno jeho výsledky s těmi týmy, který trénoval a vlastně tím, že vychoval spoustu kvalitních hráčů. A má na to fantastické vzpomínky, má spoustu krásných fotografií, mě překvapil tady s tou malinkou fotografií. Tam byla ještě u toho taková pikantní věc, že Sláva jako ten národního města přišel tady zrovna do téhle kabiny a Jakub Vrána mu říkal, tebe od někač znám, tebe jsem viděl v televizi. Tady to je od Jakuba na památku, to bylo od něj hodně hezký, to byla třetí třída, myslím, tak z toho drézu vyrost, tak mi ho přines a krásný věnování. Pojď hrát hokej, je to velká zábava, poznáš celý svět a spoustu nových kamarádů. Smoothly down the wing, it's Kuznetsov, darting to the front, a beat, score! Jacob Vrána with a tap-in for his first in the NHL. Beautiful weave play by Kuznetsov, and way to go, Jake. This is a memento he will always remember, and he gets a beautiful feed and just stashes it, and the Caps have a 2-0 lead.